Neymar Junior je jeden z nejlepších hráčů Brazílie a měl šanci být doslova nejlepším hráčem na světě. Dříve vyrůstal v chudobě, ale dneska je miliardář. Nedávno totiž přestoupil do Al Hilal, kde si vydělá neuvěřitelných 400 milionů dolarů nebo přes 9 miliard korun za rok. Ještě předtím si taky vydělával luxusní peníze v Paris Saint-Germain. Ale co s takovými penězi dělá? Kupuje si extrémně drahé věci, jako jsou šperky, auta, domy a tak dál. Ale jaké věci jsou vlastně ty nejdražší? Toto jsou stupně drahé věci, které Neymar Junior vlastní. Jdeme na úplně první drahou věc. Začneme nejdříve se mi nižšími částkami a postupně se vyšplháme až na ty nejdražší věci, které Neymar Junior vlastní. Pro fotbalisty je hodně důležitá image a tak záleží na tom, jak se prezentují a taky jak vypadají. Proto taky platí někteří fotbalisti nemalé peníze, aby vypadali dobře. Možná už si viděl třeba u Ronalda proměnu, jak vypadal předtím a jak vypadá teď. A velká část jeho proměny spočívá hlavně v úpravě zubů. To samé bylo třeba i u Neymara, který si nechal dělat právě nové zuby. A jeden jediný zub ho stal až 2 500 dolarů. Za celý chrup tak dal okolo 40 000 dolarů neboli 900 tisíc korun a je tak jenom kousek od toho, abych o něm řekl, že má doslova milionový úsměv. Počka, co to tam vidím na těch zubech? Dej odběr Horisovi? Ano, dej odběr, protože se blížíme ke 120 tisícům odběratelům. Když už se bavíme o 40 tisících dolarech, tak tolik stál i jeho druhý nákup. Asi ví, že je Neymar hráč. Jasně, i třeba na pokru, kde nedávno prohrál 1 milion dolarů, ale teď se bavíme spíš o počítačových hrách. Jeho oblíbená hra je Counter-Strike a občas hlavně třeba v průběhu covidové karantény streamoval CS:GO na Twitchi. Samozřejmě by to nebyl Neymar, kdyby do toho nevrazil nějaké peníze a tak si nakoupil skiny v hodnotě 40 tisíc dolarů nebo 900 tisíc korun. Jenomže to bylo už v roce 2020, teď toho bude pravděpodobně mnohem víc. 40 tisíc dolarů je ale úplně ta nejnižší částka z celého videa. Teď se dostáváme k těm dražším položkám a to je něco, co jsem říkal už ve videu, chyby fotbalistů, které stály miliony. Je to věc, kterou Neymar stále má a dal za ní přes 1 milion dolarů, ale právě teď má skoro nulovou hodnotu. Jedná se o NFTčka. Minulý rok byly NFT v obrovském hypeu a tak si Neymar některé nakoupil. Začalo to úplně nevinně, když si koupil Mutant Ape za 25 tisíc dolarů. Ale jak to bylo v hypeu, tak jeho hodnota rostla a rostla a Neymar nakupoval dál. Za chvíli měl obrovský inventář 60 NFT a součástí byly i dva Bored Ape v hodnotě 500 tisíc dolarů, takže dohromady 1 milion dolarů, což je 22,5 milionů korun. Stejně jako u ostatních fotbalistů, další položka, kterou Neymar vlastní, jsou hodinky. Neymar má totiž pěknou kolekci šperků, mezi nimi je třeba speciální Batman edice Rolex GMT za 20 tisíc dolarů, Rolex Daytona za 125 000 dolarů, potom další zlaté Rolex Daytona za 500 tisíc dolarů a to ještě není nic oproti ostatním hodinkám. Než se k ním dostaneme, tak o Neymarovi v roce 2017 vyšel příběh, že vešel do obchodu se šperky a utratil neuvěřitelných 180 tisíc dolarů jen tak za den. Nekoupil si ale jenom jedny nebo dvoje hodinky, koupil si rovnou 16 hodinek za jedno jediné odpoledne. Utratil tolik peněz, že si tím získal sponzorský deal se společností, u které nakupoval a dokonce spolu vytvořili tyto speciální Neymar hodinky. Každopádně zpátky k těm nejdražším hodinkám. Tyto speciální graffiti hodinky Richard Mille koupil za 1,9 milionu dolarů. Jsou tak speciální, že jich je na světě jenom 30 a Neymar jedny vlastní. A teď se dostáváme na ty úplně nejdražší hodinky z Neymarovy kolekce. Znovu jsou to Richard Mille, ale tentokrát speciály s lepkou. Tyto titanové hodinky jsou jedny z 18 na celém světě a stojí neuvěřitelné 2 miliony dolarů neboli 45 milionů korun. Než se dostaneme k jeho neskutečné vile, tak se podíváme na tento dům, který koupil za 3 miliony dolarů neboli 68 milionů korun. Neuhádneš totiž, k čemu tento dům používá. A jen taková nápověda k bydlení to není, protože k tomu má vlastní vilu. Schválně to zkus uhádnout do komentářů, ale než řeknu pravý účel, tak se na tento dům podíváme. Je to prakticky jeho letní sídlo v Brazílii. Má nádherný výhled na hory, vlastní stěnu na skvoš a obrovský bazén. Vevnitř má 7 ložnic, výtah, kulečník a taky bar. Toto je všechno pěkné a jednou za čas tam možná Neymar i bydlí, aby trochu změnil prostředí, ale hlavní důvod, proč si tento dům Neymar koupil, je tento. Potřeboval velkou garáž na auta. Cože? No, Neymar má tolik aut, že se to do jeho hlavní vily prostě nevlezlo a tak hledal nemovitost s obrovskou garáží. Našel právě toto, kde může dát až 20 aut a jasně, mohl si koupit čistě garáž, ale tady toto je taky možnost. Když už jsme se dostali k autům, tak to je taková Neymarova slabina. Je asi teda jasné, že pokud má dvě nemovitosti na skladování aut, o dvou teda víme, může jich být daleko víc, tak musel auta nakupovat jak zběsilý a má jich opravdu hodně. Neymar měl totiž od malinka sen, že chce mít sportáka. Nevím teda, jestli si pamatuješ z videa 10 věcí, které si nevěděl o Neymarovi, ale Neymar, když byl ještě dítě a byli chudí, tak si jednou koupil lístky do sportky za poslední otcovy peníze. A díky tomu na druhý den dojeli elektrikáři a odpojili jim elektřinu, právě protože neměli na zaplacení energii. Jakmile se ale stal profesionálním fotbalistou a začal vydělávat obrovské peníze, tak si tento sen splnil. Koupil si Ferrari Spider za 275 tisíc dolarů, jenomže to ještě nevěděl, že to bude jedno z nejlevnějších aut, které Neymar koupil. Dále si koupil třeba Audi Q7 za 90 tisíc dolarů, Audi RS7 za 120 tisíc dolarů, o malinko dražší R8 Spider za 200 tisíc dolarů, anebo Porsche Panamera
taky za 200 000 dolarů. Jenomže jsem říkal, že bylo Ferrari jedno z těch levnějších aut, kde jsou teda ty dražší. Koupil si další Ferrari GTC 4 Lusso za 300 000 dolarů, ale to je stále málo oproti jeho nejdražším autům. Další auta totiž stojí doslova miliony dolarů, jako třeba jeho Maserati. To ale není jen tak obyčejné Maserati. Toto Maserati MC12 má 12-válcový motor, jede přes 330 km za hodinu a na světě jich existuje pouze 50. Proto taky stojí 2 miliony dolarů neboli 45 milionů korun. Ale to není všechno. Ještě si koupil Aston Martin Vulcan za 23 miliony dolarů, které je jeho nejsilnější auto v celé kolekci. To je ale teprve třetí nejdražší auto. Druhé nejdražší auto je tento celý černý Lican Hypersport za 3,5 milionu dolarů. Toto auto je extrémně rychlé, ale taky má 440 diamantů nasázených v předních světlech. Konečně tady máme jeho nejrychlejší auto a to je Lamborghini Veneno s maximální rychlostí 355 km za hodinu. Neymar si to koupil, když došel do Paris Saint-Germain a začal si vydělávat velké peníze. Za toto Lambo zaplatil 4,5 milionu dolarů, ale od té doby cena trochu narostla, takže má hodnotu okolo 7 milionů dolarů, neboli 158 milionů korun. Dostáváme se od aut a tentokrát další možnosti dopravy, tentokrát ale po vodě. Neymar si koupil stejně jako ostatní fotbalisti nádhernou jachtu. Pojmenovali po své matce Nadine, má 25 metrů, 4 pokoje a taky třeba výřivku. A jen tak pro zajímavost, údržba této jachty stojí 120 000 dolarů ročně. Což je teda ale pro Neymara, ale možná. Neymar je druhým majitelem této jachty a koupili za 8 milionů dolarů, neboli 180 milionů korun. Už jsem teda říkal o domě, který má Neymar převážně na auta. Teď se podíváme, kde Neymar opravdu bydlí, a to je v Rio de Janeiro v Brazílii. Tato obrovská vila má gigantický pozemek, kde má tenisový kurt, hřiště na plážový volejbal, basketbalové hřiště, fotbalové hřiště a obrovský bazén. Vevnitř má Neymar 6 ložnic a koupelen, podzemní vinný sklípek, vlastní posilovnu a nedávno utratil hodně peněz na rekonstrukci. Postavil si tam ještě navíc vnitřní basketbalové hřiště a za tuto obrovskou vilu zaplatil 10 milionů dolarů neboli 225 milionů korun. Taky se stal prvním fotbalistou na světě, který si může až doslova domů přiletět helikoptérou, protože má vlastní přistávací plochu pro vrtulníky. Ano, to je další drahá věc, kterou Neymar vlastní. Tímto bych řekl, že se trochu odlišuje od ostatních fotbalistů. Stal se totiž prvním z fotbalistů, který si koupil Mercedes-Benz helikoptéru a to za 15 milionů dolarů neboli 338 milionů korun. Jenom si představ, že dojdeš na trénink a Neymar tam přiletí touto helikoptérou. Tato helikoptéra uveze až 10 osob. Na zadní části vrtulníku má Neymar vlastní iniciály a je to asi dokonce praktičtější než vlastní tryskáč. Ale to vlastně Neymar taky vlastní. Může se tak rozhodnout, jestli poletí vlastní helikoptérou, anebo tryskáčem za 17,5 milionů dolarů, neboli skoro 400 milionů korun. Tento tryskáč letí až 850 km za hodinu. Vleze se do něho až 9 lidí a Neymar se tak dostane pomalu kam chce na celém světě. Když už se bavíme o tryskáčích, tak Neymar nedávno letěl v úplně nejdražším tryskáči na celém světě. Když měl představení v Al Hilalu v Saudské Arábii. Toto soukromé letadlo stojí 200 milionů dolarů, ale teda není Neymarovo, je to letadlo saudského prince. To je taková vsuvka, než se dostaneme k té úplně nejdražší věci, kterou Neymar junior vlastní. Pokud se ti video líbilo, nezapomeň dát like a taky odběr a úplně nejdražší věcí je znovu tryskáč. Ano, Neymar má dvě soukromé letadla. Jedno za 17,5 milionů dolarů, ale to druhé je rychlejší, větší i dražší. Stojí 26 milionů dolarů, v přepočtu to je 587 milionů korun. Neymar tam má podobně jako Messi vlastní logo s iniciály. To byly Neymarovy extrémně drahé věci, které vlastní, ale co kdybych ti řekl, že to není nic oproti Messimu? Ten má totiž daleko dražší nákupy a na to se můžeš podívat právě tady. A taky se můžeš podívat na video, které ti doporučuje YouTube, a to právě tady. U dalšího videa, mějte se krásně. Čus.